Čau, já jsem. Tohle je Belža. To je Klema. Konečně si nás snad někteří přestanou plést. Jsme tady proto, aby jsme vám ukázali to, co se bude, to, co se objeví v posledním kole na Čilížroutovi, tak jako to bylo loni. Loni to byla tady tahle ta legrace, danger, na kterou nepochybně ti poslední tři na finálovém kole nezapomenou, byl to velký zážitek pro ně minimálně, ale to bude ta legrace. Tak, je to The Source? Je tady napsáno od Source, takže to asi bude pálit. Tady se vtipne. No, hned pod tím je 7,1 milionů skoru, což je v podstatě víc než bylo loni, o nějakých pár set tisíc, ale ne zase tak moc, aby to někoho úplně poslalo do kytek. Každopádně my to chceme vyzkoušet. Já už jsem to měl dvakrát, jednou na jedné soutěži. Bolelo to, zavalil jsem to, život to nestojí. Takže uvidíme, co to udělá teďka. Každopádně, co se týče té omáčky, mě docela zaujalo, tak poetické povídání. Poetické, přesně tak, poetické povídání za 2000 korun českých. Když to odevřeme, tak tady je to povídání. A tady je ten zázrak. No, co se týče omáčky nebo obsahu jako takového, je to pochopitelně zase extrakt. Tím pádem tady nemůžeme počítat s nějakou chutí, vůní, něčím takovým dalším. V podstatě to není nic jiného, než řekněme jakási taková ještě víc nahuštěná bolest, než to bylo u toho dangeru, protože opravdu konzistence tady téhleté srandy je, řekl bych, to říkal. Je to rozpuštěný asfalt v mikrovlnce. Tak nějak. Což jako asi úplně každý ráno na snídaní si někdo dává nebude. Pokud si někdo pamatujete z dětství pro Polisa nebo Novikov, tak tohle by to mohlo víceméně tak nějak jakože připomínat, akorát, že s tím rozdílem, že kdybych teďka ho měl babku po baráku já, tak asi přede mnou ono uteče. Takže takhle. Oproti dangeru to má hustší konzistenci, protože asi brali na nějaké, řekněme, kapalině nebo voleji. Zkrátka je to hustý jako kráva. No a my to jdeme vyzkoušet. Máme za sebou náročný dlouhý den, takže žádný velký zdržování. Co se týče nějakého nosiče, tak opakovačka stejně jako oni. Musí to na něco přijít. Jo, pokud si tady se rozhodnete, že si někde vyzkoušíte tady tohletu majdu, rozhodně s tím neblbněte. My si to ještě rozředíme tady nějakou tou dárkovou majdou. Co dělal z těch finanzek? No, není ani tak o tom, že bychom to chtěli rozředit, jako spíš dochutit, protože sama akce je výročně chutná. Přesně tak. Je to taková prostě hořká věc, která opravdu bolí. Jenom bolí. No. Tak. Kdo první? Já se zahřeju. A je fakt dobrá. Tak dále. Takže. Klopíme. Všichni ví. Pro informaci, je to kus grilovaného mletého masa, který jsme před chvilkou jedli od hamburgera. Jo? To je vynikající. A musí znovu, jestli to bude přijít. Takže. Co se týče té aplikace, tak musíte být fakt opatrný. Jsem tak třeba ty odpustil. Uff,
tak nevím, jestli to vypadá opatrnost, ale každopádně. Na mě už prostě trochu opatrnější. Děkuji. Tak jako, když už, tak už. Když do pekla, tak na pořádný pobyle. Počkej, to máš málo, to víš, že jsi blíž výzdana tady těch. Takže je, co ty to dělal, konečně, když takový volno vydržíš. Ale zase to máme se dlouho, ale to lidi to ne, to blbě teče. Ne, mě to stačí, děkuji. Ne, klidu, vítej to. No. Ještě v podstatě, jo, kaž to pořádně na ono by se to dalo dávat na zmrzlinu jako topik. Víš jak? Úžasný topik. Úžasný topik. Tak, se zavolím ještě. Tak, otevřeš mě to prosím tě. Jak je to výměním, jo? Jo, jsem si vyměnil sousto. Tak. Super. Obarva namazáno, obarva naloženo. Tak jdeme na to. Tak. Brochu. Nám huby a prdele zhoří. To je to hořký, vole, ta první šlupa je hořká, vole. To je přesně to... Je to přímo chuťově hnusný. Musíme přidat... To bude zkazilo to maso. My máme matel. No. Ale naložili jsme si toho festy. Každopádně. Furt nic. Pohoda. Určitým jazyk. No, a tak to bude ta chuť oporná. Musíme mít rozření. Ježišmarja. Ty vole. Proč to dělám, vole? No. Mě se chce brečet. Kolik jsi tam toho dal? Je to dobrý, furt se směr. A u toho Dangera jsem byl upovídanější, ne? Ale v podstatě jo, pokud se srovnáte s tou první, ranou, která je fakt nedobrá, která je fakt je fakt nebylo srnit, jo. Minuta nic, minuta lava, polkneš první slinu, vole, a konec. A dobrý. To je všech sauna, ty vole. No, ty vole. Já už to jen tak nějak kontinuálně. Ty vole, ale tohle bych nepřál ani extra. Možná, že jo. Ale, nejen každopádně. Dobrý, v pohodě. První minuta peklo. Pak chvilku, teda první minuta nic, pak vás to trochu porozbije, ale po pár chvílích dá se to. Furt je potřeba brát v potaz to, že je to 7,1 milionů, což jako tohle nejsou ani oční kapky, ani propolis, ani nic, jo, to není žádný na žádný domácí mazání, nebo na nějaký hrávky, nebo něco takového. Takže tohle radši doma neskoušejte. Tak přijďte radši na Choiceroute. Přesně tak. 7. Je to tak? 7. září v Brně. Parálu hodních sportů a více na www.choiceroute.cz a nebo na www.choicebraní.cz. Těšíme se. Mějte se. Čau. Nazdar, budu se nevléčit.